den. Nebojte se, kontrolovat jízdenky nebudu, ale budu kontrolovat, jestli si správně odpracováváte sen na Dreamcatcheru. Konečná? Jdem. Tak kde jsou? Tady nejsou. Nemůžu je nikde najít. Tady asi ne. Moment. Tady mají vypracovaný program, kde mají být. Tak moment. 27.11. od 10 do 11 hodin Gymnázium Opatov Praha. Přednáška o vesmíru. Tak jedem do Gymnázia Opatov. Tak jsme tady správně. Gymnázium Opatov. Tak pojďme zkontrolovat, jak si správně odpracovávají. Je to opravdu překvapení, nikdo netuší, že přijedu, nikdo netuší, že tam budu. Tak se pojďme podívat dovnitř a podívejme se, jak jsou čestní a jak čestně si odpracovávají svůj sen. Zvoňte. Hej. Tady nikdo není, jak to? Jak to? Dobrý den, já jsem kontrolor Vojtěch Trčka a jdu zkontrolovat, jak se tady správně odpracovává projekt Dreamcatcher. Zavedete mě do ředitelny nebo někam? Tady má být přednáška o vesmíru přesně v 10 hodin někde na vaší škole a já jdu zkontrolovat, jestli se to opravdu takhle uskuteční. A Jakub Sláma má prezentovat, nevím, jestli vám to něco říká. Nikdo tady není? Jsem vrátná, to musím vědět. No, to byste měla vědět. Jo? Ano. Hele, pojďte, já vás... Tak. Ne do ředitelny, ale k panu profesoru Vondrlíkovi. Dobře, někam mě zaveďte. Já se staráte o takové projekty. Ahoj, já jsem Kuba Sláma. Ahoj. Studuji tady na Víceletém gymnáziu na Opatově. A já jsem v 6. ročníku. V 6. ročníku. Ahoj, já jsem Vojta. Tak a já jsem přijel zkontrolovat z projektu Dreamcatcher, jak správně si odpracováváte sen podle harmonogramu. A viděl jsem, že tady na gymnáziu Opatov máte mít přednášku, ale ty jsi mi právě řekl, že to bude jinak trošku, že? Takže jak to je? Vysvětli mi to, prosím tě. Je to trošku jinak. No. Někde se stala teda asi špatně, jsme se pochopili, jestli s Míšou jsme přepisoval náš harmonogram. Přednáška teda bude dneska zhruba od 13.40, tohle na základní škole v Kulově. Dobře, že od 13.40. Tak já se schválně stavím ještě díl taky, já bych zkontroloval, jestli to opravdu proběhne a kouknu se, jak ta přednáška proběhne. A ty si říkal, že budeš mít ještě jednu další přednášku, prezentaci? Ještě jednu dneska další přednášku budu mít. Dokonce navíc, to není ani v harmonogramu, v odpracování. To se podařilo zařídit dneska, nebo včera večer, a je to vlastně v astrokroužku na Hvězdárně. Pro děti, kteří se zaujívají přímo astronomii, tak máme pro ně přednášku, co udělat pro to, aby se mohli stát, zkoušet si, jaký to je být kosmonautem. Z čeho jsem tě vyrušil, jenom se tě zeptám ještě. Počítáme internetovou olympiádu matematickou. Matematickou olympiádu. Tak já tě moc nebudu už déle zdržovat a uvidíme se za chvíli. Hlavně, ať se ti to podaří. Se těšit, tak jo, čau čau. Tak tady už se nám připravuje prezentace pro žáky v základní škole v Opatově. A Kuba už to tady chystá, že? Máš trému aspoň? Už máme přechystaný, už počkáme na děti. Dobrý, čeká se na děti. Staň se kosmonautem. O čem budeš povídat, Kuba? Tak já mám pro děti připravenou přednášku o tom, co můžou dělat pro svůj rozvoj, jak se můžou vzdělávat v rámci školy i mimo školu, co můžou dělat pro to, aby si mohli zkusit, tak se stát kosmonautem. Kuba si bude odpracovávat dnešní sen prezentací o kosmonautice. Dá se nám koupit vesmírný chleba. Neříká se tomu vesmírný chleba jen tak, protože tenhle ten chleba zhruba v 80. letech lítal s ruskými kosmonauty doopravdy do vesmíru. Když budete se snažit, můžete si splnit vlastně cokoliv. Stačí se ptát, chtít a jít se za tím. Prosím tě, řekni nám, kde se to teď nacházíme. Ahoj, tak nacházíme se na Hvězdárně v Praze, na Petříně, před naší mapou hvězdní oblohy. Pěkný. A řekni nám, ty se zapojil do projektu Dreamcatcher a chcete si tam s kamarády splnit nějaký sen. Je to tak? Přesně tak. My jsme se s kamarády zažádali o splnění snu účastí na konferenci v americkém San Diego, kde jsme zatím vyhráli hlasování a teďko jsme ve fázi práce.
Pěkný. A jakým způsobem si odpracováváte teda ten sen? Tak já osobně odpracovávám svůj sen přednáškami, které dělám pro děti. Vlastně říkám dětem o všech možných soutěžích a možnostech, jak se vlastně můžou vzdělávat a rozvíjet se. Tak a ty nám ještě řekni k tomu vašemu snu. Vy si přejete na konferenci do Ameriky. Řekni nám k tomu víc informací, jak to bude probíhat nebo co to bude. Tak my jsme se zapojili s mými kamarády do soutěže, kdy navrhujeme vesmírnou základnu. A jakožto účastníci této soutěže jsme pozváni na konferenci, která se koná, jak jsem říkal, v americkém San Diego, které se zúčastní vlastně vrchní představitelé NASA. Takže bychom se chtěli něco nového přiučit. Vlastně naše cesta bude probíhat tak, že vlastně bychom měli odletět do San Diego, kde bychom měli strávit asi 6 dní na konferenci, naučit se mnoho nových věcí, poznat nové lidi a vrátit se domů. A teď mi řekni jenom, jak je teda tvůj sen nebo čeho chceš dosáhnout? Tak já bych se velice rád v budoucnu účastnil, spolupracoval s nějakou kosmickou agenturou na kosmických letech. Je pravda, že kontroly z Dreamcatcheru nechodí tak často, ale přeci jenom může se to stát. A proto, když vyhrajete svůj sen a začnete si odpracovávat, kdy máte odeslat harmonogram prací, co budete dělat, přesné místo, přesný čas, dejte si na tom záležet, dejte si s tím práci a hlavně buďte tam včas a odpracovávejte řádně. Protože kdybychom vás načapali při tom, že neděláte to, co máte, taky to může špatně dopadnout.